někdo ho najde, veď? Tak Peťo, tak ho někam zase hezky polož. Tak, aby ho každý viděl, veď? No, tak tam ho položíš, Peťo. Ano. Aby bylo hezky vidět. No, to je hezky. To je dobře. Můžeš položit Peťku zase hezky. Ty jsi šikovný. Tak půjdeme, jo? Tak ho polož. Ano? No, ještě jednou. To je práce. A jedem. Jedem. Ne? Ukáž. No, dobře. Co tam? Otoč ho hezky, já tě vidět. Tak, to je hezky, otíček. Tak. Tady. No, ty jsi šikovný. Tak jdeme, jo? Peťo, je tam kamínek? Ne. Není. Ne. Tak ho asi někdo našel, veď? Jo. To je dobře. Peťo, tady zůstal ten kamínek, vej. Tak ho tam zase necháš, jo. A třeba ho někdo najde. Ano? Tak pojď, půjdeme. Tak se houpej. Teda, to je šikulka. A kadolo, skáč. Teda, to byla výška. Pomalu. No teda.